V naprosto přeplněném sále dělnického domu ve Tvrdonicích se v sobotu odpoledne sešli milovníci vína. Asi 350 účastníků přišlo ochutnat vzorky především z ročníku 2014. Můžeme se tu setkat s vínama z podoblasti slovácké, mikulovské, velkopavlovské, ale taky ze sousedního Slovenska. Je samozřejmě převládající trend bílých vín, samozřejmě taky ten ročník tomu odpovídal, červená vína ještě nejsou plně hotová, takže jsou zastoupena v menším měřítku, dá se říct, že třetina. A trend růžových vín a kleretů neustále roste, takže čím dál vyšší je zastoupení, rok od roku. Tak jako mnohá další odvětví podléhají módním vlnám, mění se i chutě vinařů a zájem o jednotlivé odrůdy. Momentálně jsou oblíbenější bílá vína a z nich pak ta polosuchá. V rámci republiky určitě vzestupná tendence je u Chardonnay a rulánských vín. Tady hodně se vypíjí Sauvignony. Poslední dobou začíná být zůstající tendence Hibernálu. Z 399 vystavených vzorků se na úplnou špičku mezi šampiony dostalo rulánské bílé Stanislava Létala z Tvrdonic, rosé a klaret víno Zbyňka Prokeše z Horních Bojanovic, Chardonnay Zdeňka Tesaříka z Tvrdonic a Zweigeltrebe Petra Straky z Hrušek. Letos jsme tady měli Riesling Rýnský, Veltlín zelený, rosé kivé a ten Zweigel. Já jsem tady měl 8 druhů vín, 6 bílých, nebo 5 bílých, jedno růžové, rosé a 2 červené. 65 porotců hodnotilo vzorky vinařů z Tvrdonic, Valtic, Týnce, Skalice, Poštorné, Mikulčic, Kyjova, Horních Bojanovic, Kbel nebo Hlohovce. Mezi nejvíce zastoupené odrůdy pak patřilo veltlínské zelené, Chardonnay, Riesling Rýnský, Rosé, Dornfelder nebo Zweigeltrebe.